Ten, kdo má několik ovocných stromů nebo malých sádek, moc dobře ví, kolik namáhavé práce musí vynaložit, než se dotčá kýžené úrody. Pokud je navíc taková zahrada umístěna dál od domu, musíme řešit přepravu produktů. Pomocí zahradní mechanizace ale zvládneme nejen toto, ale navíc to může být pomocník při zpracování větví po prořezávce. Na zahradě je pořád spousta práce. Hlavně teď na podzim. Nejprve se musíme zbavit větví, a to nejen z jabloní, ale také z prořezávání jak ovocných, tak okrasných keřů a stromů. Protože v současné době není možné větve a odpad pálit, vhodným způsobem, jak se jich zbavovat, může být drcení. Drcený materiál můžeme použít jako mulč k okrasným keřům, případně do kompostu nebo na pálení v krbových kamnech. K drcení větví můžeme použít štěpkovač. Takový stroj nám pomůže zbavit se větví až do síly 5 cm. Jako pracovní nástroj zde slouží pomalu běžný šnek, který větev sám vtahuje. Stroj je součástí stavebnicového systému. Stroj je vybaven bezpečnostním tubusem, který zamezuje tomu, aby se obsluha dotkla pracovního nástroje. Je vybaven manipulačními kolečky, madlem a výkon motoru je přenášen na pracovní nástroj pomocí drážkového řemene. Pokud drtíme větve z ovocných stromů, mulč pod ně nepoužíváme, protože bychom si mohli přenést houbové choroby. A je vhodnější drtit větve čerstvé než tuché. Tady na Jičínsku letošní počasí jablkům moc nepřálo, takže většinu úrody budeme muset odvést do moštárny. K přepravě jablek použijeme jednoosý malotraktor s návěsem. Pohonou jednotku odpojíme od štěpkovače a přendáme na převodovou skříň malotraktoru. Při zakoupení sestavy je zároveň vhodné pořídit si technický průkaz, který nás opravňuje pro pohyb po silnicích 3. třídy. Obsluha musí mít řidičské oprávnění skupiny B a měla by si každý rok zaplatit povinné ručení. Vzhledem k tomu, že souprava není vybavena světly, je povolen provoz pouze za nesnížené viditelnosti. Informaci o změně směru dává obsluha rukou. Před samotnou jízdou musíme zkontrolovat nastavení kol do volnoběžné polohy, tak aby nám stroj lépe zatáčel. Vozík je vybaven nožní i ruční brzdou, a je vhodné zkontrolovat zajištění sklápění vozíku tak, aby se nám při jízdě vozík samovolně nesklopil. Přepravou ale možnosti stavebnicového systému nekončí. Můžeme s ním orat, kypřit, sekat nebo uklízet například sníh.